Mnohem lepší komfort, větší prostory, moderní vzhled. To vše teď díky rekonstrukci nabízí žákům i zaměstnancům základní škola Čkalovova v Ostravě-Porubě. Celková rekonstrukce stála necelých 90 milionů korun a provedly se tak tady jednak energetické úspory, to znamená budova je zateplená, má vyměněné okna, má předokenní žaluzie a pak se tady udělala taky rekuperace, modernizace školní tělocvičny a taky modernizace tříd. Na energetické úspory získal kraj 12milionovou dotaci z Evropské unie. Na střeše máme fotovoltaickou elektrárnu, v každé třídě máme rekuperační jednotku, takovou čističku vzduchu. O prázdninách loňského roku jsme začali s rekonstrukcí generální opravou školní kuchyně a jídelny a výdejny. Ve školní kuchyni navaří zhruba 500 jídel denně. V jídelně se stravují nejen žáci školy, ale také vedlejší soukromé školy. A polovina jídel putuje na gymnázium Pavla Tigrida. V říjnu loňského roku se začalo se stavbou spojovacího krčku. Je to vlastně koridor, který spojuje budovu školy a budovu jídelny. A máme tam ještě navíc přistavěnou školní družinu. Základní škola Čkalovova je speciální školou, která vzdělává děti s lehkým a středně těžkým mentálním postižením a děti s poruchami chování a učení. Ivona Fajtová, televize Polar, Ostrava-Poruba.